chvíli, ale myslím, že ty kluky budou chtít trošku potrápit. Ještě jednou připomínám, že běží 15-minutová doba od ukončení soutěže mužů. Tato doba je určená na to, pokud má někdo nějaký protest nebo připomínku k pravidlům provedení jednotlivých tisících výkonů jednotlivých družstev. Můžu to předkládat na papíře, zaprotestovat, samozřejmě potřeba to podpořit i patřičnou finanční částkou, jako kalkulativní protestu. A v tuto chvíli běží 15-minutová doba určená na tento někdy i taktický manévr. Takže profesionální starter nastartoval úzku. Hej! Nastartovali špatně, ale musím to opakovat ještě jednou. Tak, vypadá to, že je připraveno. Rychlý traporek u terčů, rychlý traporek na platě. Poslední ženstvo na startovní káře. Dáme protokol. Budou atakovat čas 41 na 43, pokud se podaří obsažený zlepší, dostanou se mezi nejlepší 3 muže. Dámy na svá místa, připravte se, pozor, cest! Je odstartováno, dáme zlepší po matraci. Uvidíme časy, teď máme tu vpředí a stále předek, vypaluje ruky. Ale takhle je signalizace tlaku.